Točím světlo a... Tma. Ještě jednou. Je to musím udělat čelem. Ale tam to nejde, ale nejde. Gabi, rožní to. Pojďte. Já jsem to rožil. Pojď ještě jednou, já ti to natočím. Já to točím pořád. Ale to tam nejde vidět, víš, ta hlava. To tam nejde vidět, že to děláš hlavou. Tu je tma. To by museli na tebe svítit. Ale prostě viděli jste, jo? Tma. Tma. Roží se. A už tu nejsou dobré lampy. Světlo a tma.